Mistech a lidech je název mé knihy z roku 2016/2017 a zároveň se sem hrozně hezky hodí. Takže já jsem si sama pro sebe a pro vás udělala takové shrnutí na téma, jak člověk může být aktivní, proč by měl být aktivní a hlavně proč by neměl přestat být aktivní, případně proč by to měl vůbec přežít. A to téma toho prvního olomouckého TEDxu je lidi pro lidi nebo lidi lidem. A já jenom bych chtěla říct, že mám takovou zkušenost, já jsem dělala takový dokument literární o lidech, kteří jsou aktivní v regionech, což znamená všechno kromě Prahy v České republice. A to moje zjištění nějakého ročního dokumentu bylo, že sice se často říká, že ty lidi to dělají tak jako nadšeně pro ostatní, ale mnohdy to tak není. Prostě primární snaha je to udělat pro sebe. Že se někam vrátíte, přestěhujete nebo žijete v nějakém městě, já to jedno, jestli Olomouc nebo Havířov nebo něco mnohem horšího a vzdálenějšího. A já jsem z Havířova a žila jsem v Olomouci, to není jako pejorativní, ale prostě děláte to pro sebe, potom to děláte pro své okolí, pak když jste trošku futurista, tak pro své děti třeba spoustu aktivit. A pak až v nějaké druhé, třetí vlně se k tomu chytne někdo a z toho zažít města jinak jsou i návštěvníci. Ale vlastně primárně to málo kdo z lidí, kterým říkáme kulturní aktivisti nebo oživovatelé veřejného prostoru dělá, protože by to prostě chtěl dělat pro někoho úplně cizího nebo nejdybože návštěvníka toho města. Já jsem si udělala takový shrnutí několika typologických příběhů. A vlastně jedno, co to konkrétně jsou za aktivity, kterým jsem se věnovala, ale je to tam taková plejáda různého typu hrdinství. Tohle jsou dvojice, pár, Jovanka a Klára, které začínaly ve veřejném prostoru v Ústí nad Labem a dělali takovou venkovní kavárnu v kontejneru. A vlastně závěr po třech letech, když jsem sledovala, jaký jejich aktivit je, že teď teda dělají v Hraničáři vlastně v divadelním klubu kavárnu uvnitř, protože jedno z poučení veřejného prostoru oživení je to, že ho prostě neuděláte zábor tak, abyste ho oplotili, což je krásné, ale zároveň nikdy nevyberete vstupné, takže to není moc finančně výhodné. A nicméně je to strašně krásný příběh, protože vlastně vůbec poprvé se skoro na té straně v Ústí nad Labem, kde oni tu náplavku oživovali, něco dělo a byl to před těmi dvěmi roky takový fenomén po té pražské náplavce a plzeňský, co se dá u vody dělat. Jinak ty citace jsou takové jako nahodilé, osobní, psychologizující, protože často člověk, který je aktivní, působí nějaký jako mega super hrdina, který prostě spí 2 hodiny denně, pije zelený džusy, nepije kávu, je prostě plný energie, nevadí mu, že vybral stavební spoření, rodinný spoření a dělá ty aktivity a se všemi vychází dobře a se všemi je kamarád a nemá žádné problémy, s nikým se nehádá, vztahy mu fungují, nerozvádí se a tak dále. Samozřejmě to tak není, velmi často tam je nějaký dopad toho, jak se ty týmy rozpadají, základní fenomén toho, když něco děláte v neziskovce nebo nedej bože jako aktivista nebo angažovaně nebo ve svém volném čase je to, že vás kamarádi opustí a že všichni na první schůzce řeknou, že přijdou a že sežerou dobrovolníky, ale na druhé schůzce jste tam se sám, takže to je potřeba nevzdávat, protože ono se zase pak někdo jiný najde. A tohle je projekt Otevřená ulice v Kolíně, kde takhle přesně se při kamarádi dali dohromady, pak se k ním připojili další, ale nakonec to jádro stejně vlastně zůstává neměné, stejné. To je i pro Olomouc asi zajímavý příběh česko-budějovického Meálesu. V Olomouci je Meáles a vždycky byl, tak je docela silná aktivita. Spoustu studentů za mých dávných let se na něm podílelo, z kterých pak byli vlastně kulturní producenti, organizátoři. A na tom českobudějovickém Meálesu je třeba strašně krásný vysledovat, jak vlastně z lokální aktivity, která má teda hrozně velký význam a je taková opravdu jako inkubátor nějakého snažení, se ten tým třeba dostal do Prahy, kde pořádají korzo národní a díky, že můžem. A třeba letos se jim po x letech toho projektu stalo, že sám oslovil primátor Prahy s tím, že by jim chtěl jako poděkovat za to, co dělají, že je to vlastně dobře, že taková iniciativa jde původně ze studentů. Tohle je projekt, který uživalo Jablonecké lázně. Dneska večer je teda tady i v Olomouci shodou okolností Peče Kuček, možná někteří z vás pomíří jako na takový after program, která se věnuje brownfieldům. Samozřejmě velmi časté téma v nějakém, řekněme, občanském aktivismu je oživení, zachraňování starých budov, které se někdy povede, někdy nepovede, někdy jsou to dočasné aktivity a v Jablonci vlastně 3 roky pořád dokola řeší, co s lázněmi budou dělat, ale každopádně jsou tam aspoň dočasné aktivity. A podobný případ, ale trošku úspěšnější, je vlastně v Liberci, v Vratislavicích, taková obrovská zauhlovací věž, stará, opravená na vlastně, řekněme, třeba jsou tam různé workshopy, galerie a tak dále. A tohle byl můj oblíbený příklad z takové zapadlé sudecké vesničky Prameny, kde není ani telefonní signál.
A zajímavé na tom Honzovi, který se tam tomu věnoval, je vlastně míra jako malosti toho zásahu, co člověk, když chce být aktivní pro sebe, jak jsem říkala, pro ostatní, pro kohokoliv, tak vlastně může začít od úplný jako maličkosti. Často si myslíme, že být aktivní kulturně nebo veřejném prostoru znamená udělat crowdfunding, získat městský grant, udělat komunitní zahradu, kam chodí 100 lidí, ale může to znamenat, že prostě zvednete odpadky ze země a opravíte nějakou malou lavičku, která se prostě někde rozpadla a někdo se k vám potom třeba přidá nebo nepřidá, ale aspoň budete vědět, že ta malá věc je vlastně zachráněná. Katka Šedá z toho znaky dělala rozhovor a tady je hrozně krásná i taková jako obvyklá emblematická citace o těch svědcích Jehovových. Ona vlastně vždycky je na tom vidět, že ten přístup, když chcete být aktivní a chcete vlastně něco dokázat a nevzdat to, tak je strašně důležitý úplně jako ignorovat to, že vám někdo říká, že to nejde. Že prostě vám úředníci říkají, že to nejde, že už dochází ty peníze, teda, že občas prší, takže nikdo nepřijde, občas je na zažitý město jinak moc sluníčko, takže nikdo nepřijde, protože všichni odjeli z města, ale vlastně předtím moc nenechat jako rozprčovat a jet si prostě dál svojí a svojí. A to je taky takový případ. V Havířově jsme měli, jak jsem říkala, jsem Havířova, dlouhou dobu problém s tím, že se mělo bourat historický nádraží, který je v bruselském stylu, pak se nemělo bourat, pak se mělo bourat a nemělo bourat. Stále stojí, ale zároveň se samozřejmě neopravuje. Ale vlastně tam kolem toho vznikla iniciativa, což jsem si myslela do té doby, že není ani možné v Havířově, aby se vůbec jako mladí lidi, architekti, památkáři, urbanisti dali dohromady a bojovali za záchranu něčeho takového. A tohle jsme se odsunuli na jinou stranu republiky, to je projekt z Chomutova, kde vlastně kluci kolem spolku Zumbajšpil pořádají takové česko-německé, on to se to nabízí, výměny a různý koncerty strašně dlouho, asi 12 let, což znamená, že to vlastně dělali dávno předtím, než existovaly nějaké zažít města jinak, Pečakuči a TEDxy a všechno možné, vlastně v takovém jako úplně jako pravěku nějakých občanských kulturních aktivit. A ty akce nejsou velkého rozsahu, ale vlastně dodnes jako velmi dobře fungují pro nějakou komunitu a hrozně hezky se jim třeba podařilo vychovávat vlastně další mladé lidi, kteří se k ním postupně připojují a třeba poprvé si tam vlastně zkusí pořádat nějakou akci, udělat nějaký produkční úkol a pak se třeba pouští další aktivit. Tak a to je Kuba Mareš, toho asi znáte, to kdysi dávno byl, je to architekt teda primárně ve svém ateliéru K světu, ale založil vlastně v Plzni iniciativu kolem náplavky, která po té pražské byla taková hodně vidět a hodně známá. A u něj je strašně krásný, když sledujete tu křivku, co se stalo za poslední třeba 2-3 roky jeho aktivit, tak sledovat, že loni v červnu otevřeli střechu nad Plzní. Což bylo asi 2 roky poté, co Ondřej Kobza otevřel střechu nad Prahou. A strašně zajímavý je, že Kuba vlastně tady tu věc vymyslel třeba někdy před 5 lety. A jenom to celou dobu vlastně, protože se věnoval 50 projektům najednou, jak to tak často bývá, tak vlastně každou sezónu bylo něco jednodušší. Bylo jednodušší udělat tady festival na náplavce, tady jogu někde, tady něco. Ale vlastně docela pozdě se dostali k tomu svému dávnému snu. A až potom Ondřejovi teda, ale vlastně je to hezký příběh o tom, že někdy, i když to trvá opravdu dlouho, tak a už to vlastně není v té době trendy, protože někomu jinému se to podařilo tu licenci získat nebo něco, nějaký nápad udělat, takže to pořád stojí za to. A tohle je takový vlastně shrnutí. A já hodně, když jsem přemýšlela, protože já jsem sama teda taky jako kulturní produkční, a jak v tom úvodu padlo, tak věřím, že jsem spisovat toto zní tak jako, že hodně, že se bojím, že se tu knihu někdo nekoupí. Tak to není, naštěstí se prodávají, ale spíš je to o tom, že vlastně, když já jsem třeba si prošla tím cyklem, že jsem pořádala nějaké kulturní akce a je tady v Olomouci a pak v Praze několik let, tak jsem vlastně došla k tomu, že nakonec jsem takový, že mi nakonec je lépe v takové pozici jako metaaktivisty, že vlastně jako mapuju to lidi, kteří jsou aktivní, z toho já se utěšuju, že oni teda taky něco dělají, takže je to v pořádku, jsou tady nějací jiní blázni, kteří taky svůj volný čas stráví, takže investují do dovolených a dárků, ale do easy upů a tojtojek a tak. Ale ten popis a to hledání těch aktivních lidí třeba v městech Olomouc je pořád docela velký město, ale v mnohem menších městech a obcích a vesnicích. A vlastně hledání nějaký jako nezdolný energie mi přijde hrozně krásný. A nakonec jsem si to pro sebe shrnula, že ono, i když to vlastně často vůbec nedává žádný smysl, tak to nikdo jako jiný za člověka neudělá. Takže to je asi takový můj závěr.